Abfahrt! Já! Borec! To. Máš zuby? Jde! Jemnější teda, jo? Dreveno. Thank you.
Tak hezky si to vyladím. Tady ty kvísty. Tak modelky, cool. Peťa, ten je úplně na vrchu vlád. Drahošťáš. Co to je hrana? To je podle mě probroušen. Když tak s náma jede Poirot, s náma jede. Už stačilo za vodná. Na zdraví.
Nevím, jestli bude možnost se třeba postavit, podívat se na věci. Hlavně to foťte, pak to ukážete Melikarovi a ten už mi nepustí na zájezd. Hlavně mu to potom... Pochaď se našli to šlotričko. Na kolovodě si taky lehla. Ale oni vždycky rozpadli. Pravidla, my jsme to říkali. Ale už to jezdí, jsme ti mohli dít. Kapu za paro. Co se tady flákáte? Protože pojedeme jenom 50 km, tak autobus nebude. A kolik bude zastávek na hostel? Tři. Prosím vás, pouze jenom, který jsou otevřený. Dneska bude teda zastávek 4. No, možná i 5. Ale po jedna, že? A podle toho, jak se budete chovat, tak... Tohle je stranický buňce, viď? Jaký to bylo krásný. To byla doba, viď? To byla krásná doba, když jsme si potykali všichni. A řekli jsme, ten nikam nepojedeme, to je hajzové. Tak kudy? Tam. Tam. Prohlídnou polovnu. Taky jo. Se urazil. A to jsme to hodili. Pěkno. Takže výnosy mají do kůže.
Já tam budu mít to nateklý boko, to bude hrozná fotka. Tady taky, jak ten, tady jak tě, ten, jak teče do toho akveduktu nebo do toho přítoku tady, tak taky tam teče. Posilnění před cestou domů. A zazvonil zvonec a pohádky byl konec.